Dne 24. září 2023 uveřejnil Pavel Šik na svém facebookovém profilu článek, zatímco Zelenský s Trdoem tleskali. Veteránovi SS Galicien, který raději utekl do Kanady, vyšlo několik komentářů, které v uvozovkách hýbají ledy. Na serveru Modern Diplomacy Napsal Seymour Hersh, že skutečnost je taková, že potlučená armáda Volodymyra Zelenského už nemá žádnou šanci na vítězství. Podle jeho zdroje, úředníka s přístupem k aktuálním spravodajským informacím, válka pokračuje, protože Zelenský trvá na tom, že musí. V jeho štábu ani v Bajdnově Bílém domě se o příměří nemluví a není zájem o rozhovory které by mohly vést k ukončení krve prolití. Herš citoval jeho zdroj. Všechno jsou to lži. V reakci na ukrajinská tvrzení o postupném pokroku v ofenzívě, která utrpěla ohromující ztráty zatímco získala půdu v několika roztroušených oblastech, které ukrajinská armáda měří v metrech týdně. Herš cituje. V prvních dnech červnové ofenzivy došlo k několika počátečním ukrajinským průnikům, k silně opevněné. První ze tří hrozivých ruských betonových obraných bariér nebo do její blízkosti a rusové ustoupili, aby je nasáli. A všichni, míněno Ukrajinci, byli zabiti. Po týdnech vysokých ztrát a malém pokroku spolu s děsivými ztrátami na tancích a obrněných vozidlech podle něj hlavní složky ukrajinské armády, aniž by to vyhlásili, ofenzivu prakticky zrušili. Dvě vesnice, které ukrajinská armáda nedávno prohlásila za dobité, jsou tak malé, že by se nevešly ani mezi dva billboardy Barma s odkazem na billboardy, které se po druhé světové válce zdaly být na každé americké dálnici. Zelenského poselství, které tento týden přednesl na každoročním valném schromáždění OSN v New Yorku, nepřineslo mnoho nového a podle listu Washington Post se mu dostalo od přítomných obligátního v uvozovkách vřelého přivítání. Post však poznamenal, že svůj projev přednesl před Poloprázdným sálem, přičemž mnoho delegací odmítlo zůstat a vyslechnout si, co má na srdci. Zpráva dodává, že představitelé některých rozvojových zemí byli frustrováni tím, že tolik miliard, které Bidenova administrativa bez seriózní odpovědnosti vynakládá na financování války na Ukrajině, snižuje podporu boje s oteplujícím se světem, boje s chudobou a zajištění bezpečnějšího života pro občany. Americký spravodajský pracovník, s kterým Herš hovořil, strávil první roky své kariéry prací proti sovětské agresi a špionáži. Má úctu k Putinovu intelektu, ale pohrdá jeho rozhodnutím jít do války s Ukrajinou a zahájit smrt a zkázu, kterou válka přináší. Ale Heršovi řekl. Válka skončila, Rusko vyhrálo, žádná ukrajinská ofenziva už neexistuje, ale Bílý dům a americká média musí pokračovat v lži. Pravda je taková, že kdyby ukrajinská armáda dostala rozkaz pokračovat v ofenzivě, zbouřila by se. Vojáci už nejsou ochotni umírat, ale to se nehodí do blábolů, jejíž autorem je Bidenův Bílý dům. Druhý komentář vyšel jako redakční v The Economist s názvem Ukrajinu čeká dlouhá válka, je třeba změnit kurz. Spíše než samotný redakční článek, který byl jako přelomový zmiňován již několikrát, sem ale vložím spíše již reakci Tomase Faciho. Na něj Faci je novinář a spoluautor Několika knih o ekonomických a politických otázkách, jako například The Battle for Europe, Reclaiming the State nebo poslední The Covid Consensus. V jeho komentáři totiž docela správně odhaluje, co se nám The Economist snaží sdělit. The Economist tvrdí, že se musíme připravit na věčnou válku na Ukrajině. Nejnovější vydání časopisu The Economist nastínuje, jak bude vypadat další fáze války na Ukrajině. Zde je tedy to, co by jsme měli vědět o budoucnosti konfliktu přímo z úsamotných samotných západních tvůrců agendy. The Economist začíná tím, že konečně přiznává, že protiofenzíva, kterou měsíce hypnotizoval, byla katastrofálním neúspěchem. Ukrajina osvobodila méně než žádná celá 25 setin procenta území, které Rusko obsadilo v červnu. Tisíci kilometrová frontová linie se sotva posunula. Kvůli tomu zemřelo 40 tisíc Ukrajinců, oficiální odhad, takže pravděpodobně více. A co je horší, bylo to zcela předvídatelné, a skutečně to bylo předpovězeno, naprosto bezohledné. The ekonomist však i hned pokračuje, že žádat o příměří nebo mírové rozhovory je zbytečné. Vladimír Putin nejeví žádné známky toho, že by chtěl vyjednávat, a i kdyby chtěl, nelze mu věřit, že by dohodu dodržel. Jakékoliv příměří by bylo pouhou přestávkou k opětovnému vyzbrojení a přípravě na další útok. Pokud Ukrajinci přestanou bojovat, mohli by přijít o svou zemi. To je zajímavé. Protože to právě Rusko, které v měsících a týdnech předcházejících invazy opakovaně hledalo diplomatické řešení, aby se vyhnulo válce, jen aby bylo západem systematicky odmítáno. V Závorce Putinovo trvalé odhodlání k mírovému řešení ukrajinské krize bylo evidentní, píše historik. Jeffrey Roberts ve studii pro Journal of Military and Strategic Studies. A právě Rusko se v týdnech po invazi zapojilo do několika diplomatických iniciativ, které Západ systematicky sabotoval. A co se týče využití příměří jako triku k opětovnému vyzbrojení, tak přesně k tomu se Ukrajina a Západ přiznali, že Právě k tomu využili Minské dohody, takže to vypadá, při nejlepším, jako klasický případ projekce. Je však pravda, že dosáhnout dohody je nyní obtížnější, protože Washington zmařil mírové rozhovory na počátku války a umožnil Rusku získat taktickou výhodu, která nyní stěžuje dosažení dohody. Kromě toho má Rusko mnohem více důvodů nedůvěřovat Západu než naopak. To však samozřejmě není omluva pro to, aby Západ ani neuvažoval o usednutí k jednacímu stolu. Pokud tedy neexistuje žádný reálný základ pro to, aby se věřilo, že Ukrajina je schopna dosáhnout svého deklarovaného strategického cíle, kterým je znovu získání všech, nebo v tuto chvíli vůbec nějakých, ruskem kontrolovaných území, což připouští i ekonomist a mír, nebo dokonce příměří, nepřipadá v úvahu, jaké možnosti tedy zbývají? Z odpovědi do ekonomist by měl každému Evropanovi přeběhnout mráz po zádech. Jak Ukrajina, tak její západní příznivci si začínají uvědomovat, že půjde o krutou opotřebovací válku. Oba, Ukrajina i její západní podporovatelé, se stále upínají k protiofenzívě. Musí přehodnotit vojenskou strategii Ukrajiny a způsob řízení její ekonomiky. Namísto snahy zvítězit a pak se obnovit, by mělo být cílem zajistit, aby Ukrajina měla sílu udržet se v dlouhé válce a mohla navzdory ní prosperovat. Jinými slovy, věčná opotřebovávací válka, která příliš nezmění současné hranice, jež zůstanou do značné míry zamrzlé. To znamená přechod od skutečných bojových operací zaměřených na znovu dobytí území ke stále drzejším útokům na Rusko nebo Ruskem kontrolovaná území, zejména Krym, které mají malou vojenskou hodnotu, ale vysokou symbolickou v závorce propagandistickou hodnotu. Dobrým příkladem jsou nedávné útoky dronů na Krym a cíle v Černé moři. Otázkou samozřejmě je, jak dlouho bude Rusko tváří v tvář takovým útokům zachovávat zdrženlivost. Mezitím musí Ukrajina podle časopisu zesílit svou obranu více raketových systémů, více systémů protiraketové obrany, více F-16 a tak dále, aby západní vojensko-průmyslový komplex mohl nadále schrabovat obrovské zisky. A konečně, a to je asi nejděsivější část, do ekonomist varuje, že pokud americká vojenská pomoc začne slábnout, například po Trumpově vítězství, Evropa musí být připravena dále posílit. Evropa nakonec bude muset nést větší část břemene, to znamená posílit svůj obraný průmysl a reformovat rozhodování Evropské unie tak, aby zvládla více členů. Zde máte novou, odvážnou budoucnost, kterou si The Economist představuje pro Ukrajinu a Evropu jako celek. Zemi a kontinent, které jsou pomalu rozděleny věčnou, v závorce zástupnou válkou proti Rusku a drží je na úzdě hrozící stín jaderného konfliktu. A na závěr ještě otázka. Je to svět, ve kterém chceme žít?